Jo, Pepe tuší. No a Vizi jde přeci jenom do toho pejčeku. On by to ale mohl utankovat trůšot baráž, ale situaci mění, diference rozstřílel a první za to zaplatí Duvolox. Vizi stále žije, dostává ultimátkovo ceny, až teď padá, jenomže Nejradek už musel být na mílý range k téhle vejně. Jeden kill si odnáší Kindred a druhý trošku smolně trash, Tesakon. Znovu proti Slazinskému, tohle už není zábava. Jako tohle je level 11 Viktor. Tam znovu o 3000 na botu Jirka Bašta. Tady ještě nabejtil krásně prostě, jo. Dívá lanternou, bacha na to, jestli to hol. Jirka Bašta to trošku možná přebejtil, ale má bere zbytek týmu a Petr Omula jde pro cleanup. Bere první kill, Jinx je excited a jeden crit za druhým. Tam teď může posílat Emilia. Tak 8600. Je na straně Petra Omoly další krásná decenten. Jirka Bašta si připisuje první kill a konečně tohle keryčko. Když hraje treše, tak si konečně se veme i pro sebe. Teďka ještě je tady neohroženě se zbytkem celého týmu dajevuje další nádherný rozsudek smrti. Bude zvládat, dal snowballet, třeba takhle, znovu zabíteneme botline, tak to by mohlo být fajn. No Eva, tak tady padnul, Anfany je navíc velkých problémek, Ascension tak si ještě podržel Playful Trickster a přežívá. No a to poslední kousnutí nestačilo, tohle čína být trošku náběh na nějakou čistou hru, Tome. Velká paráda. Ten se nechal připravit prakticky celý život, ty tady vybuchuje na mě. Moc hezký Featherstorm, ale followovaný damagem od Viktora, OK. Pozor. Tohle parádní kombo přesek. A tohle je Steel Eldra, tohle se Třebíče nakonec podařilo zachránit, co je Ascension? Přežije nebo ještě zabije Anfanyho nakonec? Je to Anfany, který padá, ale hodně killů. Tady ještě půjde od týmu Třebíče poslední klečko nebo auto-attack trade. To hodně damage, ale teď padlo na fake mate, se ten si musí dávat pozor. Stejně tak si musí dát pozor i Jarvan, dostává ten lefír a tady máme toho Daria, který jde do báze. První kill, už tam padá, druhý kill, na sebe nenechá dlouho čekat, ale potom bude Daria ustrejnutý. Přestup bullet time, teď je to kompletně na Korkim, teď je to úplně celý OK, Korky už padl, tohle byly jenom gapy. To se taky děje, zabíjí ho Adam, jenomže Hans je ready to všem vrátit, rozstřílel se do toho fightu a už může valit. Teď je jenom otázka, jak se podaří fightit dál Dariovi. Ten nastakoval Hanze, jenomže Hans má najednou red buff, on si půjde pro triple kill na Weird Cake-ově a tohle katastrofa. Najednou si Kyla vezme kvadru. Ale průšot baráž tolik škody neudělala, ten Eldr stále pomalu padá, dobrá iniciace na Snowmandra, ten je na půlce AP, konco to všedou, jde jako odpověď, Senji je hodně daleko a měl být trénutý, tohle byla Kyle, ta supporta, to není Ward, máme tady ale rozstřelného Hanze, Ečko, který jde dopředu a tam byl Eldr, ten Eldr nakonec padá pro Benešov, to by mělo stačit, Felix je excited, trefuje svůj zeb a měl by dát jeden poslední auto a tak na tohle SD, a tohle už bude stačit, je to tak, GG! Moc málo životu, tenhle pejček bude hodně zajímavý. Tohle bude bolet, je to tak, Dvort absolutně explodoval, tady je navíc ještě chycený nár. Jasně, Kokilabr bude mít Megu, jenom že ji používá jenom defenzivně a vypadá to, že by od těch raket neměl mít uniku Sanex, to tam sype. Tohle je dobrý pokus, tohle je dobrá iniciace, teď tam může pokračovat i Samira, Pentakill Machine, ale Sanex je unstoppable a tady lítají ty rakety, krásně tam našel nára v té malé mezírce. Ta Inferno tady teoreticky zase tak dobrá není, uvidíme, Mula Honzík se tady teď teda pustí proti dokonce třem hráčům, má tam ale podporu od svého Malzahara, no a zvládá to double kill. Nejde pro tuhle Dianou past, už se posouvá k Samiře, jenomže tady Degešák může brát kill zpátky, ultimátka je popnutá, ale damage tam ještě nestačí, to je triple kill, který jde pro Honzíka. Teďka fight od Drakea, ten už je docela low, nicméně, no, jsou nám jsou tady v pěti, to je steal. Dobrej steal, rovnou je bounty, teď uvidíme, jestli se podaří otočit fight, ale Honzík se probudil sezóně, má na sobě Yumi a daří se mu ten fight celý pozbírat. Drahoudek, to nemůže dopředu, už tam padá ta Forsguard, Cyclone je popnutý, Quickness, která nachází tři targety, život je bolest, velkých problémech, tohle to by měl být čistý vibe, vzhledem k tomu, že tady písek má hromadu poškození, nakonec by tam možná měl, ještě padnout, to nebyl nikdy, OK, tak ne, a Obnoxious, ta už tady jest, tam mám. Je připravený Scooby společně s Hidlou, který ještě flashuje agresivně dopředu. Scooby v problémech, defenzivní quickness, musí jít dozadu Antiban. Vojcu teďka ve větších problémech vzhledem k tomu, že on se proletěl se Scoobym. A no, taky úplně nepřeješ, aby si stalo. Jaká Hidla, ten tam šel dozadu, ale je tady Ondra Houdek, ten tam má Cyclone. V nejtěžší fázi Leclerc tady docela greedy, ale minul to boxe potrestal. No Leclerc, tak ten tady dostal. Chtěl se navíc bere kite a ten Drake je smajtnutý od mínou dopad, to je katastrofa. Držela jim pod věž,
Right, to stane trochu poškodní. Martel už na to šel táčí ultimátka Desain. No a tady už přišel úřadová diference. Jeden kill pro něj, druhý kill pro něj, třetí kill pro něj, triple kill. Všetci komba, pak to bude hodně, třeba Ogwen. Tady Nula Hondík používá velmi dobrýho klona, skvělej Cyclone. Basta jeho double kill. Odpověď ještě kol na Barona nakonec bude zrušen. To má být dobrá zpráva, dovolte si mu já blně, Honzík jde dopředu. Honzík to zkouší, Vašek Fel bere správnou kartu a zabíjí při té iniciaci Rojvoje. Tohle je náskok dopředu, hlavně tady už je Krychle a Krychle už pracuje, ale Krychle je brosnutý, neměl dvoj TVčko a pas ho zabíjí, co tam teď udělal Radek, dělá co může, ale dostane jeden meteor a potom je pořád tam ještě není Stuklaj z pozici, kde by mohl dávat damage, Duvalox zabíjí Rojvoje, kde pak máme Shena tady, dobrý tont na Vašek Fel, ten koupil čas a Krychle si teď Stuklaj se už nenechá utéct, Stuklaj byl fokusovaný. Od Gwen a to je moment, fight. Pas ještě chce něco udělat, výborná reakce od Pasta. Tady je Duvalox, který fightí dál, Pas dělá všechno, co může, dostal bublinu, skvělej CC chain. A nakonec si to tady pohlídá Biggie, ace! No jo, SD Line tak nechytíš. Obrovský barel, ale potom Vašek Fel zaplatí svým životem trade pro Duvaloxe. Duvalox jde dál, jeho flash dopředu, Pas tady umře taky. Stejně tak se připojí Radek, triple kill pro Duvaloxe, quadra kill. Noopers, vezme to Radek. Přichází na Kajta, ten tady může být odkycen. Je to tak, Kajt je příliš daleko, ale stihl se tradenout. Ještě ve spolupráci s KNM a mínou top, už tam úřaduje Krychle. Se nedostane v té iniciaci dál, čistka, číslo jedna a našel iniciaci, ale do iniciace půjde Vizi, Duvalox to zkouší, je tam sám, tahle kataklizem nebude stačit, tady by se měli ubránit a navíc mínou top, zabíjí Vašek Fela Krychle, padne taky, Nejradek utíká, ještě drží poslední naděje na živu, ne tohle, bude Viego, který po něm skočí mínou top, on najde teleporty na midlane.